Dnes vás vítám na zámku Dobříš. Původně se na tomto území nacházel hrad, který byl po vyhoření přestaven v roce 1720 na nynější rokokový zámek. Tehdejšími majiteli tohoto nádherného a rozsáhlého zámku byl rod Mansfeld a po spojení rodu s ňatkem to byl rod Colloredo Mansfeld. Ti zde pobývali až do roku 1942, kdy byl zámek vyvlastněn německou říší a v roce 1945 byl využíván jako domov spisovatelů. V roce 1998 byl zámek vrácen zpět rodu Colloredo Mansfeld. Ti neváhali a zámek i hned rekonstruovali. Největší rekonstrukcí prošla fontána a barokní věžní hodiny. Kolem zámku se rozléhá francouzský a anglický park. V dnešní době se v areálu zámku nachází skvělá restaurace a ubytování, které je hodnoceno 4 hvězdičkami a stále je tento celý areál ve vlastnictví rodu Colloredo Mansfeld. Tímto bych dnešní virtuální prohlídku ze zámku Dobříš ukončil. Brzy se na vás těším další z našich virtuálních prohlídek.